co ci da z wody, nie? No jo, jo, chodzi. Já nevím, že jsem se tamhle viděl. Jediný jsem byl, víš, že tam není ten kostel. Já jsem to dělal trochu čím, a budou taky nevědět. A tu bychom to mohli trošku vykopit. Ještě mě potáču Henryovi. Měníme to na hodinu. To tady to divák nevidí. Je to dobrý. To je dobrý to bylo. Udělal si gesto levou. Teď jsem to udělal, ale nebylo to vidět. No, protože jsi to udělal pravou. Já jsem udělal pravou. Stejně. Promiň. Ten konec ještě by se svoch rozmýšlel. Já nevím. Dělej si sám styk, tak jako... Jo. Ale v zásadě to nebylo špatné. Ale já nechal jsem tý padění, tak tý 25 mě. Tak ty myslím, že byli na tu koncovku. Ignorovat, no já tady budu něco dělat a budu ignorovat a dělat si svoje. Až když sleze, tak si tam jako nastoupí. Alež od nich trošku odsouvá. Tady. Prostě rád bych tam měl ten kostel. No. Pojďme si nastavit. Pojďte si nastavit ten kostel. Nastavíme si konec a teda máš vidět dneska. Já tady budu chodit víc jako na něj strát. Budu mi tam na něj nečekat. Oni budou, pojďte ale, máme málo přesně. Celou dobu pojedeme za ním. No jako ke konci. A kde vypadá to úplně to Světlání? Řeknu, 100% řeknu.